Tak, tady mám 2 litry vody. 2 sklenice hladké mouky. A dám tam 100 ml octa. Tak, už to je hotový. Teď tam nalij ocet. Kaše krupičná. Takže je to z hladké mouky. Hladká mouka, voda a ocet. Byliny mám tady, ale nemám nic většího, takže to asi budu dělat po částech, uvidíme. Jsou to hobliny a byliny. A jdu míchat. Už to mám zpracovaný. Je to jak těsto, je tam dost, spíš hodně těch drobných bylin. Ale i ty hubliny tam jsou. Takže už mám takovýhle těsto. A trošku mi zbylo, že no, tam ještě trošku přidám. A jdu pracovat. Ta květináč jsem druhý den vytáhla a ani jsem nedoufala, že se mi to podaří. Tedy z toho. A že není úplně suchý, není to ještě ani 24 hodin. Ale já chci právě, aby to prostýchalo. Tak to prostě musím, že tady to je mokrý. Uvnitř, jak to bylo na těch stěnách, tak to musím dát pryč a dám to tady na stranu. Ještě zbrousit, ale to je hladký. Vidíme. Asi nahoru to tady zbrousím. Tady. To je docela ostrý. Až to pak se všechno stvrdne. Jo, jsem spokojená zatím. Musím zaťukat. Ťuky, ťuky.
Bye.